Benda a jsem projektovým manažerem Think Tanku Evropské hodnoty a dnes večer budu moderovat. Tak já si dovolím vás přivítat na další z debat, tedy diskuzí o českých zájmech. A nejdříve vás provedu takovou krátkou prezentací, než se pustíme do té samotné diskuze, kde se vám pokusím sdělit několik základních informací. Takže na dalším slajdu si dovolím nejdřív omluvit, proč jsme tady vlastně tři řečníci a ne čtyři. Tato diskuze byla plánována zhruba měsíc dopředu, kdy byly potvrzeni všichni čtyři řečníci, jak předpokládám, že jste viděli už z pozvánky. Bohužel v úterý večer Lubomír Zaorálek zrušil svou účast z časových důvodů a nám se nepodařilo sehnat čtvrtého řečníka, který by vlastně zapadal do té strany proti. Takže za to se skutečně omlouváme a proto jsme pozměnili formát dnešní debaty, že to tedy není jako obvykle dva proti dvou, ale jsou to tři řečníci, kteří budou hovořit o tomto tématu. Zachovali jsme formát, který za chvilinku představím, ale bohužel jsme zde jenom tři. Druhou věc, kterou vám chci povědět, je, že skutečně žádní politici nepřijali naše pozvání, což nás velmi mrzí, protože věříme tomu, že toto téma by mělo být diskutováno i v politické rovině, ale my jsme během toho měsíce, co tato diskuze byla plánována, zvali velké množství politiků. Já samozřejmě je nebudu teď jmenovat, ale velmi často jsme se setkali s tím, že vlastně jsme byli odmítnuti, že se k tomu nechtěli vyjadřovat. Takže to nás velmi mrzí a doufáme, že se to do budoucna změní. Na dalším slajdu by se vám krátce rád představil ten background paper, což je tedy ten zhruba 15-stránkový podklad, který jste dostali všichni do ruky. Tento podkladový paper je tedy, jsou v něm shrnutá ty základní data pro dnešní debatu. Pokud jste studenti, tak vám může posloužit i pro nějaké studijní účely. A autorem té práce je 7 studentů programu pro talentované studenty, který je podpořen programem Mládež v akci, kterému též děkujeme. Na dalším slajdu vám už chci představit tedy konkrétně ten formát debat o českých zájmech. Debaty o českých zájmech je vlastně série veřejných diskuzí. Tato je 7. během tohoto roku. A my jako Think Tank Evropské hodnoty věříme, že vlastně nejasnost a nepředvídatelnost českých postojů je dlouhodobě kritizována doma i v zahraničí. A protože věříme, že vlastně shoda na základních prioritách převážně české zahraniční politiky by měla vycházet z nějaké veřejné diskuze relevantních aktérů, tak pořádáme tento cyklus debat o českých zájmech. Takže abyste věděli, proč vlastně se snažíme tyto diskuze dělat. Na dalším slajdu vám v krátkosti povím něco o nás. My jsme tady Think Tank Evropské hodnoty, já a někteří a mý kolegové zde v sále. A jsme Think Tank, který od roku 2005 přináší kvalifikované názory na zásadní společenská témata a pojmenováváme české zájmy v evropských a globálních souvislostech. Pokud chcete o nás vidět více, podívejte se prosím na náš Facebook nebo na evropskehodnoty.cz. Na dalším slajdu už se dostanu konkrétně k té debatě, co nás dnes večer čeká. Takže teď je 18, téměř 10 a jak vidíte na slajdu za mnou, tak zahájíme naši diskuzi tím, že každý z řečníků, bude zahajovat paní Janina Řevíčková, dostane 5 minut na své úvodní vystoupení, kde víceméně se vymezí k tomu, o čem dnes budeme hovořit. Potom 15 minut budeme zde diskutovat na panelu mezi řečníky. Každý z řečníků bude mít 2 minuty na svoji reakci. My se snažíme tu debatu držet velmi dynamickou, tak aby se ti řečníci skutečně museli vyjadřovat velmi přesně a efektivně. Takže opět budou 2 minuty na reakci. Pak se dostaneme k té, doufám, nejinteraktivnější části, kde budeme diskutovat s publikem a na konci každý z řečníků bude 2 minuty shrne své povídání nebo svůj postoj. Tato diskuze bude končit zhruba v 19.35. My jsme ji krátce trochu zkrátili, jestli jste si všimli. Obvykle jsme zde bývali 2 hodiny a tentokrát zkusíme za 1:35. Pojďme, já si pokusím už představit ty řečníky, kteří dnes tu s námi jsou. Takže po mé levé ruce je to Petr Kratochvíl. Pan Kratochvíl je zástupcem ředitele Ústavu mezinárodních vztahů. Má titul docenta, přednáší na Vysoké škole ekonomické a Metropolitní univerzitě Praha. Takže dobrý večer, pane Kratochvíle. Po mé levé ruce je paní Janina Řepičková, která je bývalou ředitelkou odboru lidských práv a transformační politiky na Ministerstvu zahraničních věcí České republiky. V minulosti též pracovala pro Organizaci spojených národů, kde pracovala také v Iráku a Kosovu a ještě točila dokumenty pro BBC. Paní Řepičková už ještě něco doplní. A
já jsem chtěl jenom pouze zmínit, že obvykle se nestává, že by diplomaté ministerstva zahraničních věcí vystupovali na našich veřejných debatách. A proto musím uvést, a paní Řebička mě o to i požádala, že ona zde dnes nereprezentuje oficiální postoj ministerstva zahraničních věcí České republiky. My jsme ji pozvali zejména proto, že je skutečně odborníkem v tom daném tématu a bude hovořit převážně ze svých zkušeností. Takže prosím, pokud by někdo chtěl citovat, tak není to oficiální postoj ministerstva zahraničních věcí České republiky. Třetím řečníkem je... Třetím řečníkem po mé pravé ruce je pan Václav Petříček. Pan Václav Petříček je předsedou Komory pro hospodářské styky se Společenstvím nezávislých států a v minulosti působil na mnoho pozicích, mimo jiné jako náměstek ministra průmyslu a obchodu a též vyučuje na Vysoké škole ekonomické, má titul docenta. Dobrý večer, pane Petříčku. Já již budu velmi rychle k té dnešní diskuzi, protože my dnes budeme diskutovat českou zahraniční politiku mezi ekonomickými zájmy a podporu lidských práv zahraničí. A to, co jste předpokládám zaznamenali, tak byl projev Petra Nečase 10. září, kde já budu citovat, protože věřím tomu, že se k tomu v diskuzi velmi často vrátíme. Takže umělé a falešné adorování takové záležitosti, jako je ruská skupina Pussy Riot, něco, co je vrcholem nevkusu, v žádném případě něco, co symbolizuje svobodu a demokracii. Přesto se část politiků nechá unést touto módní vlnou a má to potom dopad na naše exportní teritorium. To je tedy ten víceméně slavný projev premiéra Petra Nečase na brněnském veletrhu, na kterém potom následovali další aktéři, kteří já dnes řeknu a potom budeme diskutovat. Na to samozřejmě následoval projev ministra zahraničních věcí, který řekl, že ten projev mezi řádky říká, že třeba v případě exportu jde o to, hodit v případech velkých mocností otázku lidských práv přes palubu. Vše to bude interpretováno jednoznačně, že se nechceme dotýkat velkých bohatých států. To tedy řekl ministr zahraničních věcí Karel Schwarzenberg. A ještě třetí reakci zde mám od ministra průmyslu a obchodu Martina Kuby, který se nechal slyšet, že vstupovat do těchto území s pohledem, že neseme tu jedinou pravdu, může být někdy velmi nešťastné. On hovořil samozřejmě o Rusku a o Číně. To jsou takové základní citáty, které rámují tu naši dnešní diskuzi a já věřím, že se k ním dostaneme v té další debatě. Takže nyní požádám kolegy, aby připravili tu časomíru a úvodních 5 minut bude mít paní Jana Řebičková. Takže paní Řebičková, je to vaše mikrofon. Těší, že takový think tank existuje a že dává prostor pro věcnou debatu k těmto tématům, o kterých si myslím, že jsou opravdu klíčové pro standard našich životů a vůbec pro budoucnost vás, vašich dětí a tak dále. Já jsem 12 let pracovala v mírových misích OSN a Mezinárodní organizace pro migrace, to znamená, že jsem byla v zemích, kde skutečně buď práva lidí a svobody lidí neexistovaly, což si asi těžko můžete vůbec představit, když vidím, kolik mám asi zhruba jednat, nebo byly naprosto flagrantně pošlapávány a tím pádem ani nebyly ekonomické příležitosti, tím nebyly ani možnosti, jakým způsobem by ten člověk, ten národ se dostal do lepších ekonomických podmínek, aby si zvýšil vzdělání, aby si našel práci a aby se integroval a začlenil do společnosti. Taky jsem generace, která zažila v našem vlastním státě, kdy jsme svobody neměli, kdy jsme práva neměli, kdy jsme se nemohli shromažďovat, kdy takovéto debaty naprosto neexistovaly a kdy jsme si velice přáli, aby se to změnilo a kdy jsme zažívali státníky typu francouzských prezidentů, jako byl pan Mitterrand, nebo jiných státníků z jiných zemí, kteří přicházeli, tak jako my dnes přicházíme k paní Aung San Suu Kyi do Barmy nebo k panu Dalai Lámovi a k jiným. A kdy vlastně nám dávali nám, tomu národu, naději, že si jednou něco změní a že ty práva a ty svobody a ruku v ruce s tím ekonomické příležitosti, možnost výdělků, lepších zisků, lepšího standardu života,
nakonec přijde. To znamená, že já vycházím z této premisy, proto jsem v tolik let v OSN a v mezinárodních organizacích pracovala, proto jsem natáčela filmy, které byly jasně politické, ale také lidskoprávní, ale také ekonomické, protože pro mě, upřímně řečeno, a tady se chci domluvit, já bych nestavila ten headline do toho protikladu. Já bych nestavila a priori tu otázku tak, něco proti něčemu. Já to tak nevnímám a moje životní a pracovní zkušenost vlastně dokazuje, proč to tak nevnímám. Jedna věc jsou ekonomické zájmy a druhá věc jsou hodnoty. Jenže ty hodnoty, i to je ten zájem, i to je ten zájem toho státu. To znamená, že my máme zájmy, do kterých spadají ekonomické zájmy, ale jsou jako zájmy, jako vyšší kategorie, do kterých právě spadají ty hodnoty. A upřímně řečeno, ať je ten člověk, pracovala jsem a žila s těmi lidmi, ať už byli jakéhokoliv vyznání, ať byli jakéhokoliv etnika, ať byli jakéhokoliv politického či jiného zaměření. A řeknu vám jedno, stejně tak jako vy a já, úplně všichni chtějí to základní. A to základní je mít svobodu volby, moci se rozhodnout, kam budu chodit do školy, kde budu pracovat, jaký biznis si otevřu, jaké příležitosti budu mít. To znamená, že pro mě nejde o altruismus, ale o souběh ekonomických zájmů s lidskoprávními hodnotami, protože pro mě lidská práva nejsou nějakou prázdnou frází, ale je to každodenní život. Je to respekt vůči tomu, co říkám, respekt vůči vládě zákona, která stanoví nějaký systém pro nás, pro všechny, v kterých se musíme pohybovat. Samozřejmě, že to není jednoduché a samozřejmě, že v zahraniční politice, v diplomacii, já jsem přišla po 14 letech práce v mezinárodních organizacích do služeb české zahraniční politiky a v únoru to bude 10 let, kdy pracuji ve službách české zahraniční politiky a české diplomacie. To znamená, přišla jsem z humanitární, mediální, mezinárodní veřejné diplomacie do národní diplomacie a vidím rozdíly a vnímám, jakým způsobem ekonomické zájmy, obchodní politika jde ruku v ruce právě s tou hodnotovou, nebo měla být ruku v ruce s tou hodnotovou jaksi příčkou. Není to snadné, protože zisky jako takové jsou snadno vyděláme i v místech, kde je korupční prostředí, kde je netransparentní prostředí a dokonce některým, už je to všechno dobrý, budeme pokračovat, děkuju vám. Budeme pokračovat za chvilinku. Děkuji paní Janě Řepičkové za její úvodní projev a nyní se posuneme k prvním 5 minutám pana Václava Petříčka. Pane Petříčku, je to vaše. Děkuji, snad jsem dobře vypnul. Já bych se chtěl nejdříve podělit o poznatky, které jsem získal tím, že jsem si již po druhé přečet velmi zajímavou knížku, a to je životopis Karla IV. To 750 stránek, samý datum a samá analýza, ale velmi krásná knížka, já mi velmi doporučuji. Když si přidáte k tomu ještě jednu knížku, která je životopis Jana Lucemburského a potom Václava IV., tak získáte krásný pohled na to, jak se bojovalo o českou státnost a jakými metodami se tam pracovalo. Je to docela aktuální. A z té knížky o Karlu IV. Jsem si získal takové 3 poznatky. Za prvé touha po mír a snažit se zachovat to vlastní mír, abych mohl tu českou státnost prosadit. To za prvé. Za druhé, určitá cesta ke kompromisu, protože chytrým kompromisem mnohdy mohu dosáhnout poctivějších a lepších věcí než nějakou zbrklou válkou, která přinese oběti několika tisíc nebo stovek tisíc lidí. A třetí poznatek, který jsem si odnesl, je otázka tolerance. Být tolerantní k těm chybujícím, být tolerantní, kteří se mnou nesouhlasí a mnohdy mají třeba lepší názor a lepší postupy, než mám já. Sám jsem se o tom ve svém životě několikrát přesvědčil, jak je to dobře. Za druhé se domnívám, že v této oblasti je velmi důležité, abychom si uměli, bych to řekl velmi stručně, zamést před vlastním prahem. Dřív než někoho budeme kritizovat, dřív než budeme vzkazovat, jak by to mělo dělat. Sám jsem se přesvědčil o tom, když jsme někdy při různých jednáních naznačovali, že
udělejte si v uvozovkách doma pořádek s korupcí v té dané zemi, nezdá se nám to, nelíbí se nám to, tak jsem naopak mnohdy hodil odpověď, tak si udělejte pořádek sami doma a pak nám to ještě jednou můžete zopakovat, až to budete mít doma pořádku. Třetí věc, kterou bych chtěl poznamenat, je otázka, jak bych řekl, stejného metru, protože porušování lidských práv je stále stejné porušování lidských práv, jestli je to v Ruandě, v Rusku, v Americe, v Jižní Africe, ale to jsou lidská práva s jednou klasifikací a stejně objektivně a stejným měřitkem bychom je měli posuzovat. Tady si myslím, že v České republice se nám do toho někdy trochu plete víc politika naší žádoucí a ta objektivnost je trošku, podle mého soudu, trošku stranou. Z vlastní zkušenosti úřednické práce, protože jsem řadu let pracoval v různých funkcích, jsem měl zaprvé možnost, což byla nádherná situace po roce 1989, navštívit celou řadu zemí, do té doby se mi to samozřejmě nepodařilo z různých důvodů, takových zemí jsem navštívil více jak 100 a velmi pozorně jsem sledoval nejen situaci s těmi velkými šéfy, s kterými jsme jednali, ale velmi rád jsem navštěvoval divadla. Byl jsem rád pozván do místností, do ubytování lidí, těch obyčejných, kteří tam žili, aby se s nimi mohl seznámit a poznat se tu atmosféru. A potom se úplně ten názor na tu danou zemi změní nebo posmění a díváte se na to objektivně. Měl jsem takový zvyk, že když jsem jel do Ruska, tak vždycky jsem si vzal do letadla knížku Solženicyho jeden den Ivana Denisoviče, to už jsem byl takovou tradici, abych si to srovnal, až vystoupil potom na tom Šeremetěvu, jestli to je opravdu ještě je, nebo už není. Souhlasím s paní kolegyní, že mezi těmi ekonomickými zájmy a těmi zájmy o prosazování nebo kritizování, potlačování lidských práv musí být určitá nějaká rovnováha. Zvláštní zkušenosti jsem zažil při různých jednáních oficiálních, kdy byla diskuze o různých kontraktech a podobně. Přesto jsme mohli opatrně naznačit, tak tady tohle se nám úplně nelíbí. A nejlepší metoda k tomu, jak to prosadit, podle mého soudu, je být příkladem. Jestliže se nám podaří nějakým způsobem působit ekonomicky v té dané zemi, jestli to působení té firmy je příkladné, jestli to působení té firmy zvýší určité bohatství té dané oblasti a pomůže lidem, kteří dosud byli chudí a neměli právo na vzdělání ani na pořádné ubytování, natož na pořádnou stravu, tak si myslím, že v tomhle směru to můžeme udělat ohromný kus práce. A co mi nejvíc vadí, už mám jenom 14 vteřin, a to je současná válka mezi ministerstvem průmyslu a obchodu a ministerstvem zahraničních věcí, protože to je nástroj, který poškozuje všechno, o čem tady budeme dneska mluvit. Děkuji. Děkuji panu Petříčkovi. Já myslím, že možná se to změní vzhledem k tomu, že zrovna včera se začalo mluvit o tom, že ministerstvo průmyslu zanikne téměř. Tak uvidíme. Že se spojí, tak uvidíme, jak to bude dál. Já předám slovo panu Kratochvílovi a jeho 5 minut. Děkuji organizátorům Evropským hodnotám za pozvání. Jsem moc rád, že na toto téma, které mě evidentně zajímá, tady nejde promluvit. Je mi samozřejmě jasné, že vy potřebujete tady polarizované názory, aby ta debata byla zajímavá, aby vůbec tady někdo stál proti někomu, tak já se pokusím reprezentovat jeden polarizovaný názor. A proto je třeba, abychom rozlišili nejprve dvě roviny. První rovina je ta praktická otázka, to znamená, prosazuje česká vláda v současné době lidská práva v zahraničí efektivně, dobře, měří všem stejným metrem. A myslím, že v této otázce se tady víceméně shodneme, ale takto otázka, tak jak byla položena organizátory, nezní, vidíte? Ta otázka zní jinak a ta otázka zní, jestli by měla česká vláda dávat přednost spíše lidským právům nebo spíše ekonomickým zájmům. Takže to, co říkal pan Petříček, je pravděpodobně v pořádku, já to tady podepsal, ale to není otázka, o které tady dnes večer máme převážně diskutovat. Takže já odpovím na tu druhou otázku, a sice, jestli by skutečně česká vláda měla dávat přednost lidským právům nebo ekonomickým zájmům. A moje odpověď je trojité ano, měla by dávat přednost lidským právům. A chci uvést 3 důvody, proč by tak měla dělat. První z nich je důvod, řekněme, statistický,
neznám žádnou studii, která by dokazovala, že existuje jednoznačná vazba mezi kritikou určité země, v případě české zahraniční politiky, a následným poklesem naší obchodní výměny s tou zemí. Když se podíváme na příklad Ruska, vezměme třeba rok 2008, což byl rok, kdy česká diplomacie byla mimořádně kritická, válka v Gruzii, celá řada lidskoprávních záležitostí. Co se stalo s naším obchodem v roce 2008? Náš vývoz do Ruska vzrostl o 42%. Byl to jeden z našich nejúspěšnějších let. Totéž by se dalo říct o vztahu k Číně. Když se podíváme na studie, kolega doktor First z našeho ústavu, trochu self-promotion tady dělám, napsal několik studií, které se zabývají touto otázkou a ukazují, že ta vazba mezi kritikou Číny, to znamená politickou kritikou, a ekonomickými vazbami je velmi slabá a neexistuje žádná jednoznačná závislost mezi těmito dvěma sférami. Tak proč se vymlouvat na kritiku lidských práv, když se nám nedaří obchodně? Ta vazba skutečně je velmi pofidérní. Druhý argument je, že existence vlády zákona, a tedy i dodržování lidských práv, je vlastně v zájmu českých firem. Protože podívejme se na to, jaká práva jsou nejčastěji třeba právě v tom zmíněném Rusku porušována. Jsou to práva na spravedlivý proces, právo na přístup k informacím, právo na majetek, konec konců i v Číně řada vyvlastňování problematických. To jsou přeci ta základní práva, která každý ke svému podnikání potřebuje. To znamená tím, že naše zahraniční politika obhajuje takzvaná lidská práva, obecně pojímaná, do velké míry hájí zájmy českých podnikatelů. Takže skutečně ta priorita lidských práv neznamená potlačení našich ekonomických zájmů, ale naopak jejich podporu. A třetí argument, ten je podle mě nejpádnější, jak už tady myslím, paní Řebíčková na určité chvíli zmínila, když se zeptáme, co je vlastně cílem naší zahraniční politiky. Mělo by to být nějaká selektivní podpora určitých partikulárních ekonomických zájmů některých firem? Já myslím, že nikoli. Samozřejmě jde o kombinaci ekonomické diplomacie, ale i prosazování určitých hodnot. A proč si myslím, že ty hodnoty jsou tak podstatné? No představme si situaci, kdy pobočka české firmy bude v zahraničí někde zaměstnávat děti. Nebo bude nějakým způsobem nerespektovat místní pracovní standardy. Jakou pak máme jistotu, že ta naše česká vláda bude respektovat té situaci v českém prostředí? Co když zjistíme, že pokud česká firma zaměstnává děti někde v Indii, tak někde na kraji Prahy postaví továrnu, která také bude zaměstnávat dětskou, využívat dětskou práci. Jaký rozdíl v zásadě z našeho pohledu tam je, jakou jistotu máme, že potom česká vláda stejně tak jako v tom předchozím případě nedá přednost tomu partikulárnímu zájmu určité firmy před garancí základních lidských práv. A konec konců už v minulosti máme příklady třeba otrocké práce migrantů v Plzni, situace, kterou si všichni vzpomínáte, zase bez té garance základních lidských práv v zahraničí i doma nemůže žádný demokratický stát dobře fungovat. Děkuji. Tak já děkuji panu Kratochvílovi za jeho úvodních 5 minut a nyní se dostáváme do té prostřední fáze, kdy budeme diskutovat zatím zde na panelu a každý z řečníků bude mít potom 2 minuty na reakci. A položím první otázku a potom řečníci se mohou tázat mezi sebou, případně mohou se tak přestřelovat, což já tady doufám. Já se nejdřív pokusím položit konkrétní otázku opět panu Kratochvílovi. Vy jste víceméně řekl, že vlastně lidská práva a ekonomické zájmy české, při prosazování v české zahraniční politice jdou ruku v ruce. A my, když jsme jako Think Tank Evropské hodnoty často zvali některé zástupce biznisu na různá fóra, tak často slyšíme, že vlastně ta krátkodobá nebo výstřelková kritika, například třeba podpora Dalajlámy nebo návštěva Dalajlámy v České republice, nebo třeba setkání Dalajlámy s velvyslancem České republiky v Velké Británii Michalem Žantovským, tuším, že před 3 lety, vlastně zavřela dveře konkrétním českým firmám. A to vlastně původně měla být i teze dnešní diskuze. Mohl byste na to reagovat, se k tomu vyjádřit? Potom bude prostě pro další řečníky. Tak prosím, 2 minuty. Mě zaujalo, že jste nás vyzval k tomu, abychom tady vznikla přestřelka, to mě připomnělo paní moderátorku Jílkovou, která vždycky říká, tak se hádejte, daleko mi tady poskupíme, ale ano, já si myslím, že samozřejmě existují různé druhy kritiky
různé druhy prosazování lidských práv zahraničí. A některá kritika je méně úspěšná, méně dobře zacílená a některá lépe zacílená. Já bych uvedl třeba jeden konkrétní příklad ve vztahu k té Číně. To, že se stal nositelem Nobelovy ceny Číňan, to myslím byl velmi úspěšný krok ze strany nesnad přímo kritiky lidských práv, ale byl to velmi výrazný krok, který ovlivnil velmi výrazně domácí veřejné mínění. A víte, že existovaly i zahraniční neziskové organizace, které právě čínského nositele Nobelovy ceny navrhovaly. To znamená, ano, je tady kritika, která je dobře zacílená, a pak je kritika, která je spíš jakýmsi marketingem. A já se obávám, že některé kroky řady českých neziskových organizací často směřují spíše k nějaké podpoře vlastní pozice, k získávání dalších grantů, k tomu, aby byly spíše viditelné v České republice, než aby to mělo efekt zahraničí. Ale to se opravdu dostáváme zase na tu úroveň argumentů o tom, které konkrétní kroky jsou úspěšné, které nikoli. A to je, myslím, opravdu jiná otázka, než otázka, jestli bychom měli vůbec lidská práva podporovat. Nyní, že bych chtěla reagovat, tak prosím. Já bych chtěla reagovat čistě praktickým příkladem, který jsem zažila na vlastní kůži. Samozřejmě, že možná někde je dokázáno, já jsem teda takovou studii nikde nečetla, ani jsem ji neviděla, že třeba na jeden týden, na dva týdny, na jeden měsíc může ta vláda, která s nějakým způsobem byla kritizovaná našim českým podnikatelům, zavřít dveře. Ale všichni podnikatelé, s kterými jsem kdy pracovala, v místech, jako je Irák, jako je Afghánistán, jako byly republiky západního Balkánu během války. Chci říct, všichni podnikatelé mi řekli jednu jedinou věc. Vy můžete vyvěsit tibetské vlajky, vy můžete pozvat na snídani pana Dalai Lama, vy můžete udělat pozvat na návštěvu paní Aung San Suu Kyi z Barmy, která bojovala proti vojenské chuntě. A my jsme tu od toho, abychom měli snahu mít kvalitní výrobky, abychom měli snahu mít odvahu a vůli investovat a otevírat kanceláře tam, kde nemáme zaručený jaksi výsledek. My jsme tu od toho, aby jsme přemýšleli, jakým způsobem budeme diversifikovat naši exportní politiku. A vy jako diplomaté nám můžete pootevřít dveře na zastupitelských úřadech, můžete nám sjednat v recepci, kde se sejdeme s dalšími podnikateli. Ale skoro všichni mi opravdu řekli, že ta korelace toho, té podpory těch hodnot toho státu s ekonomickými zájmy neexistuje. Ještě jeden konkrétní případ. Holandský Heineken, anglický Reebok, ještě dvě britské firmy stáhly se z Barmy, když to bylo zapotřebí právě v zájmu udržování hodnot a v zájmu toho, že nemohli jít do rovné soutěže. To znamená, že oni nechtěli soutěžit nerovně a počkali si, až se situace trošku vylepší, až bude respekt vůči právu, aby mohli podnikat. Děkuji. Děkuji. Pan Petříček, která reagovat. Já jenom bych chtěl opakovat, že patří k těm, kteří takovou cenu chtějí, abychom uměli kritizovat porušování lidských práv zahraničí, v každém případě. Ale opakuji znovu, že přeci ohromně důležité, jakým způsobem to děláme, jestli to děláme urážlivým způsobem, nafoukaným způsobem, nebo jsme opravdu tím příkladem, to přeci je důležité. Já jenom vzpomínám, možná, že to není příliš dobrý příklad, ale otázka současné diskuze kolem metylalkoholu. Není to pro Boha porušování lidských práv v České republice z hlediska nedokonalé nebo vůbec žádné kontroly výroby, distribuce a prodeje alkoholu? Budeme se divit, když nás bude někdo z Číny kritizovat, že tady porušujeme lidská práva a tímto nešťastným, hloupým, špatným jednáním státní správy jsme zavíjeli už na 30 tisíc lidí například. Takže musíme si připravit opravdu k tomu, že si musíme dobře umět zamést před vlastním právem a potom chytře, důstojně a profesionálně kritizovat porušování lidských práv. Děkuji. Rovnou paní Řebičková. Já bych tady chtěla jenom říct, že to máte naprostou pravdu, tady to se pětkrát podepisuju. Problém ovšem je, že my bráníme čest našeho státu a hodnoty našeho státu v zahraničí. A ti, co mají bránit naše práva, vaše, moje a vaše, bohužel tady nesedí, protože to dělá někdo úplně jiný a nedělá to ministerstvo zahraničních věcí.
A já se musím k tomu podepsat. Existuje nový systém, kterýmu se říká univerzální periodický přezkum. Je to nový systém jaksi posuzování, jak svobody a jak práva v každé jednotlivé zemi jsou dodržována nebo nedodržována. A my jsme zrovna prošli druhým periodickým přezkumem a je asi 18 zemí ze všech různých regionálních skupin, které tady 8 měsíců zjišťovaly, jaká práva, jaké svobody jsou nebo nejsou porušovány. A máte, pane kolego, naprostou pravdu, je 8 velice flagrantních bodů, jedním z nich je přesně ten, který jste řekl, kdy naše práva zatím ještě nejsou úplně jaksi respektována, ale to je bohužel tedy prací a úkolem ještě někoho jiného, nějakých jiných institucí a ne nás tady. Tak já děkuji za reakci a pokusím se opět naší diskusi posunout v té české zahraniční politice, aby jsme se drželi toho tématu. Vlastně zde třikrát bylo zmíněna ta forma, jakým způsobem jsou podporována lidská práva v rámci české zahraniční politiky. Já jsem citoval v úvodu ten Nečasův projev v Brně, kde vlastně on víceméně řekl, že ten projev k Pussy Riot je velmi nemístný. A teď bych ještě doplnil, že kritika některých řekněme argumentů je též taková, že vlastně Česká republika se vždycky staví na stranu té opozice proti jakémukoliv režimu, který je třeba vnímán jako autoritativnější. Proto bych se chtěl zeptat všech panelistů, jakou formou by si představovali. Třeba je kritika Putinova režimu směrem k Pussy Riot vhodná a jakým způsobem by třeba měla být realizována, řekněme. Chce někdo začít? Tak pan Kratochvíl. Já se dávám velmi krátce, protože mě samozřejmě ten projev premiéra Nečase pobouřil víc než vystoupení Pussy Riot, které jsem si jako mnozí pustil na YouTube. A to, že se to vystoupení premiéru zdá nevkusné, to je samozřejmě jeho subjektivní estetické posuzování, kterému nikdo nebere, ale na základě toho zdá je něco esteticky příjemné nebo nepříjemné potom rozhodovat nebo pořádat soudní procesy, to mě připadá, prostě ten projev mě připadá naprosto nemístný. Myslím si, že ta reakce, a teď mluvím o reakci ministerstva zahraničí, nikoli České republiky jako celku, protože tam právě byla určitá disonance, tak ten považuji na místě a myslím, že ta kritika česká byla v pořádku. Já bych na to navázala. Za prvé, teď budu mluvit za České ministerstvo zahraničních věcí. My nekritizujeme nebo nevyjadřujeme se pouze tam, kde si myslíme, že jsou práva a svobody porušovány. Vyjadřujeme se i tam, kde jsou ty země našimi spojenci. Stejně tak jako oni se vyjadřují vůči nám. Například Moldavsko, Česká republika, Srbsko, Česká republika, Kosovo, Česká republika, takhle bych mohla pokračovat, Indonésie, Česká republika. To znamená, že my v té naší transformační politice, kdy pracujeme se zástupci občanských společností, nevládních organizací, médií, právníků, ekonomů, podnikatelů v těch zemích, tam, kde jsou naprosto flagrantně porušována, jako byl Irák, jako byla Barma, jako je Kuba, takhle bych mohla dál pokračovat, jako je Bělorusko, jako je z velké části Rusko a tak dále. Tak tam to samozřejmě děláme nejenom bilaterálně, ale v rámci našich partnerů, v rámci Evropské unie, s partnery Evropské unie, se členy OSN, děláme to koordinovaně na půdě OSN v Radě pro lidská práva, v Bruselu, v pracovních lidskoprávních skupinách, nebo prostřednictvím našich zásahů do textů rezolucí, které by měli říct tomu státu, co se nám nelíbí. To znamená, že my to děláme třemi, bych řekla, způsoby a většinou se snažíme o to, aby to nebylo úplně jakoby přímé a hlavně, abychom vždycky zdůraznili, že ta svoboda, ten prostor, o kterém my bojujeme a naše transformační zkušenost, kterou my jsme sami zažívali vlastně už 100 let od vzniku našeho státu, 96, jestli dobře počítám, nebo 95. Takže se snažíme těm zemím, které to chtějí a které s námi chtějí spolupracovat, to předávat. A ještě poslední věc je, že tam, kde skutečně vystoupíme veřejně,
nebo to řekneme mezi čtyřmi očima, premiér premiéru, ministr ministrovi, velvyslanec velvyslanci a tak dále, tak tam dopředu si zjišťujeme, jestli ostatní státy, s kterými si myslíme, že sdílíme hodnoty, ale také sdílíme zodpovědnost za ty hodnoty. Protože někdo by chtěl sdílet jenom ty hodnoty a jenom ty zájmy, ale zříká se té zodpovědnosti za ně. Takže se snažíme s nimi skoordinovat, zda oni mají podobný přístup nebo ne. Václav Petřiček. Já také nesouhlasím s tím vyjádřením pana premiéra Nečase prezidentskou formou, kterou se vyjádřil. Malinkou omluvu bych dal tomu, protože to bylo právě na sněmu Svazu průmyslu a dopravy, kde seděli sami podnikatelé a někteří to podle mě trochu chtěli slyšet. Takže to je asi ta politika, nejsem odmáče. Jenom bych tomu dodal, že já jsem měl možnost osobně se seznámit s tím bývalým neboštíkem, ruským patriarchou Alexejem II., s kterým jsem měl možná asi pětkrát dlouhodobu mluvit. Poznal jsem, že je to velmi vzdělaný člověk, o kterém jsem si občas počul i nějakou knížku, jazykově a jináč vybavený. Na druhé straně jsem poznal, jaký tam je ohromné propojení s tou vládní hierarchií. Na vlastní kůži jsem zažil několik telefonátů z Kremlu přímo, když jsem tam seděl, pak to byly asi telefonáty, tak důležité, že jsem to jakoby slyšel, nebo možná to byla nějaká hra, abych poznal, že to je významné místo, to už neumím posoudit. Ale právě proto si myslím, že pokud se týká té taneční skupiny, že mělo dojít takové situaci, kdy, že se ty dámy omluví, protože si myslím, že to nebylo slušné vystoupení v takovémto významném hrámu. A na druhé straně si umím představit, že ruská vláda umí přijmout tu omluvu a nedělá z toho proces, který znamená, že někoho za toto odsoudím na několik let. Věříte tomu, že kdyby se Pusse Riot omluvili, tak by než by je soudem odsoudili? Oni se potom trochu omluvili a myslím si, že všechny ty nástroje, abych je využil skrze do 100%, já neznám paragrafy ruských zákonů příslušných, ale ten trest si myslím, že v každém případě je přiměřený. Tak já děkuji. A pojďme k tomu třetímu formátu, to znamená prosím o dotazy z publika. Opět každý dotazovaný bude mít 2 minuty na reakci. Takže já poprosím, zda můžete zvednout ruku, já vás jako ve škole vyvolám a budeme potom diskutovat. Takže je v sále nějaký dotaz v tento čas? Tak vypadá to, že není, nebo je. Tak prosím, stoupněte si, představte se a zakřičte. Na hlas prosím, klidně zakřičte. Pokládám, že dotaz je na pana Václava Petříčka, je to tak? A potom na všechny, takže pan Petříček. Nevím, jestli jenom na mě, ale já osobně jsem používal tu metodu, o které jsem vám říkal, že když jsem měl potřebu a povinnost prosadit nějaké obchodní ekonomické vztahy danou zemi, ať už to Rusko nebo cokoliv, dřívějším způsobením Latinská Amerika, tak jsem se snažil tu zemi pochopit a poznat ji a využít těch 2-3 dní, kdy jsem byl na nějaké návštěvě k tomu, abych to poznal. Abych nepoznal jenom ty šéfy na nějaké slavnostní večeři, abych se kousek posunul dolů a poznal tu mentalitu. Tím jsem se možná mohl seznámit potom i s tou kategorii kultury, lidských práv a podobně. A zdá se mi, že jsem potom měl na to i objektivnější názor a nebylo problém, abychom při diskuzi o kontraktu nějakém projektu mohli říct, no ale tady byste se vůči měli dělat pořádek, to se nám nelíbí na vlastní kůži, jsme zažili, že toto není zcela v pořádku a možná je to porušování lidských práv. Takže ona se ta kombinace je-li chuť a je-li potřeba dá docela dobře zvládnout. Janina Řebíčková. Já jsem strašně ráda za tenhle ten dotaz, protože mi to připadá jako, že je to dotaz z nebe, kdy mám konečně možnost říct svoji 20-letou zkušenost života s lidmi muslimskými, šítskými, muslimskými, sunnickými, křesťanskými, katolickými, křesťanskými, evangelickými, pravoslavnými, židovskými, buddhistickými a tak dále. To znamená opravdu se všemi lidmi. A něco vám řeknu, kulturní právo je jedním z
ze základních práv, jedním z mnoha základních práv. To znamená, že ta univerzita toho základního práva mít svobodu, nebýt ponižován, nebýt diskriminován, nebýt perzekuován za názor, nebýt perzekuován za to, že si vemu někoho jiného, nebýt perzekuován za to, že mám toto náboženství, nebo že ho vůbec nemám, nebýt perzekuován za to, že mám tuto sexuální orientaci. To je spousta základních a odvozených a dalších práv, to byste mohli mít další přednášku o tom, jaká práva vlastně máme. Kultura je velice důležitou součástí. Já jsem se vždycky snažila, ať už jsem byla jako humanitární, nebo jako mediální, nebo jako diplomat, naučit se řeč, abych pochopila, o čem vlastně ti lidé jsou, co uznávají, co chtějí a jakým způsobem jim otevřít pracovní příležitosti. A opět jsme tady. Ta ekonomika úzce souvisí s právy a se svobodou lidí. A proto nechce přiznat, buď má nějaký zástupný zástupný důvod nebo ne. To znamená, že ta univerzalita těch práv podle mě je jasná u všech, ať jsme černí nebo bílí, zelení nebo žlutí. A důležité je respektovat toto, ale respektovat taky kulturní zvyky, jenže to jde o zvyky kulturní, o tradice a nikoli o ta základní práva. Děkuji. Petr Kvetopil. Já bych jenom se přidal tomu, co paní Řepičková. Podívejme se, když mluvíme o prosazování lidských práv, tak se obvykle opíráme o legislativní nástroje, o mezinárodní úmluvy. Tím nespochybňuji, že různé civilizační okruhy mají různá kulturní paradigmata, jestli jsme prošli stejným kůzem profesorky Emanové. Takže ano, existují různá kulturní paradigmata, ale na druhou stranu tady jsou nějaké základní úmluvy o lidských právech, které naprostá většina těchto zemí přijala, podepsala a ratifikovala. Když zmíníme třeba Čínu, abych uvedl jeden příklad z těch základních 7 úmluv, které se týkají lidských práv, jako úmluva o právě dítěte, úmluva proti mučení a tak dále, tak z nich Čína podepsala 6 a jednu s výhradami, z těch 6 už 5 ratifikovala, některá třeba už v 80. letech. To znamená, tady existuje jasný závazek daného státu, že určitá práva bude respektovat, že prostě nebude mučit vlastní obyvatelstvo. A když pak ta země, třeba v případě hnutí Falun Gong, o kterém jste jistě slyšeli, stovky, možná tisíce lidí mučí, odebírají neprávě orgány, no tak samozřejmě to je otázka, která s kulturním paradigmatem, a to nespochybňuji, že je odlišné, prostě nesouvisí, anebo souvisí jenom velmi okrajově. A tam je potom, podle mého názoru, kritika prostě jednoznačně na místě. Takže ano, souhlasím s tím, že tady jsou různé zvyklosti, různá hodnotová orientace, kolektivismus, individualismus, různé náboženské systémy, ale to nic není na tom, že pokud se určitý stát zaváže mezinárodně, a dokonce ústavně, jako je v případě Ruska, stanoví, že tyto předpisy mají primát před domácími předpisy, no tak je potom nemůže své volně porušovat. Děkuji, pojďme k dalšímu dotazu. Tak prosím. Já bych si dovolil dotaz své Radkovkovský, jsem zase tak v Evropské hodnoty. Svůj dotaz bych chtěl směřovat na pana docenta Petříčka, protože zná z uvažování firem podnikatelského sektoru, působí i v té zmíněné hospodářské komoře. Pan docent Kratofilo zmínil, že vlastně se ukázalo, že ta kritika porušování lidských práv v některých zemích se neodrazila negativně třeba na našem exportu. Ať už to bylo v případě konkrétně Ruska nebo pravděpodobně dalších zemí. Chtěl bych se proto zeptat, co tedy vadí firmám? Vy jste vlastně i zmínil, že ti podnikatelé na tom veletrhu to předpokládali, očekávali, vlastně viděli to vyjádření od pana premiéra. Takže proč to vadí firmám, když se vlastně ukazuje, že ten export to ve finále nesnižuje? Tak z vlastní zkušenosti jsem nezažil příklad, kdyby nějaký představitel kritizované země řekl, tak tento obchod nebude, nebo něco takového právě, protože jste nám cosi vytkli a podobně. Je rozdíl, v jaké části zeměkoule se nacházíme. Jestliže ten obchod se týká zemí, kde je autoritativní režim, kde je spousta těch rozhodnutí o těch velkých kontraktech
odvisí od toho razítka z vrchu, co se týká třeba Číny nebo Ruska například, tak tam samozřejmě může dojít k nějakému zdržení, může dojít k nějakému naschválu, které nás přivedou k tomu, že potom ten obchod potom se zdrží, anebo se nenaplní vůbec. Řeknu jen vlastní zkušenost ze začátku 90. roku, když se začínal rozvíjet obchod s Ruskem, tak jsme zažili takové zvláštní dva extrémy. Jeden, když jsme na hranici Československa dali ceduli ruskému kapitálu vstup zakázán, jaký je výsledek, že tady máme ten karlovarský a ten normální, tady je v Rakousku, je v Německu, je někde jinde. To si myslím, že je docela chyba. Pak mi volali kolegové ze různých náměstí, ze různých států a s ironickým trošku ušklepkem, když jsem to neviděl v telefonu, děkujeme ti. To znamená, oni podepsali ten kontrakt Rakušany za 3 dny, po té, co my jsme po půl roce ho ztratili. Tak to jsou individuální příklady. Ale to ještě neznamená, že bychom se měli vyvarovat toho, abychom ta lidská práva neobhajovali podle základních pravidel. A to neznamená, že bychom se k tomu neměli vyjádřit, dokonce i za tuto cenu. Děkuji panu Petřičkovi, Janina Hřebíčková. Víte, co je zvláštní, že například, když se vezmete takové ty antagonistické poloviny, jo, Tajvan, Čína, Srbsko, Kosovo, Rusko, Gruzie, Rusko, Bělorusko, Barma, Indonésie, Barma, Indie, takhle bych mohla pokračovat. A podíváte se, já jsem si kvůli tomu zašla za panem ředitelem Českého statistického úřadu a nechala jsem si tam vyjet od roku 2006 až do dneška obchodní bilanci, a nejenom jako export, to znamená výrobek za výrobek, ale i investice. Jo, to jsou dvě různé kategorie. U všech mi vyšlo zvýšení o 20 až o 28%. To znamená, jenom tím si dokázat, že vůbec nezáleží tomu biznesu, pokud ten biznes má to prostředí, pokud jsou kvalitní výrobky, pokud je kvalitní vůle, pokud je odvaha někde něco začínat, pokud je podporovaná pro exportní politika, tak skutečně to, že někdo někde něco řekne. Oni to považují, že to je vlastně naše role. Naše role je tohle, a jejich role je zase něco jiného. Ale ten biznis, ten prostě simultánně s tím plave. Už se mají rádi, nebo se nemají rádi. Největší obchodní bilance z Kosova se Srbskem. Věříte tomu? Největší obchodní bilance, kterou má Tajvan, je s Čínou. Největší obchodní bilance, kterou má Rusko, je s Gruzií. Navíc, my jsme například Česká republika s předchozí gruzínskou vládou obchodovali. Obchodovali jsme slušně. A před asi půl rokem, jestli se nemýlím, se změnil režim, trošičku se změnila vláda a ten pán, který tam nyní je a s kterým nyní udržujeme diplomatické a jiné styky, vůbec není toho rázu a toho typu pana Saakašviliho. To znamená, že i tento pán, který má zase určité vazby a velice přátelské, nejenom obchodní, ale jiné vazby na vysoké ruské, politické i obchodní svazky, nebrání tomu, aby náš obchod s Gruzií nějakým způsobem trpěl za to, že jsme něco někde kritizovali nebo nekritizovali. Takže ten důkaz tam je a jenom jde o to, aby jsme to šikovnou diplomací, ale taky jednotnou stranickou domácí politikou uměli dobře využívat. Děkuju.